Dámy a pánové, naším dalším hostem je Sonam Tsering. Pan Sonam Tsering pochází z Tibetu a dal mi nejvyšší tibetský vyznamenání. Ne, není to nejvyšší vyznamenání, ale je to dobrý, ne? Když to někomu dáte, tak je to pro něj dobrý. Přesně tak. A tohle je tibetská vlajka? Tibetská vlajka, klidně můžete. Ale měli bychom říct, že vy pocházíte z Tibetu. Ano. Pak jste žil v Indii. Ano, vyrůstal jsem v Indii, ano. Pak jste vyrůstal v Indii. Pak jste v Indii poznal Češku. Přesně tak. Původní nepřegenerálkovanou a s ní jste se přestěhoval do Přerova. Do Přerova, přesně, ano. Vy jste byl asi v Přerově první Tibeťan, ne? Já si myslím, že určitě. Celkově v České republice taky možná. Český taky myslíte? Jo. Jsem dostal první český trvalý pobyt vlastně, takže... Jsem tak, myslím, že jediný Tibetan, který umí mluvit česky možná. No to je možný. Tak já vlastně z Tibetanů znám jenom vás. Děkuji. A měli bychom říct, a teď žijete v Praze? Teďka ano, v Praze. A tady máte restauraci, že jo? Nebo? Mám takové Café Tibet, to je... Café Tibet. Ano, to je pop-up restaurace, vlastně cestuju s tím, vlastně nemám jako místo. Stálý místo? Stálý místo nemám, ale jako v různých akcích jezdím třeba. Dobře, a teď byl byste tak hodně vysvětlil mě tohle? Tohle podáváme vždycky, když je slavnostní, nebo nebo někde... někde ve svatbě, nebo nějaké... slavnostní nějaká událost. Nebo když chcete někoho uctit, takhle, takže takhle. Je to taková takže... malá svatba vlastně. Přesně tak. No, ale pane Tseringu, když vy jste tady v Praze a partnerku tady máte, tak vy jste ženatý? Ano, česky ale... ženatý? Češkou, ale teďka momentálně nesme spolu. Já musím tohle dát pryč kvůli mikrofonu. No. Prosím. No tak já myslím... No. Já tady nemůžu nic dostat, protože... Přijde tahle ta zvuková uzurpátorka a... No, dobrá duše, jako... No to myslí dobře. Ne, ale vy když jste... tady, tak máte nějaký kontakt ještě vůbec s těma příbuznýma, svýma známejma, ať už z Indie nebo z Tibetu? Tibetu spíš ne. Z Tibetu spíš ne. Vlastně tam je to složitější vlastně. No to víme, no. Ale Indii určitě. Indii, rodina žije v Nepálu. Takže, Nepálu? A já jsem vyrůstal v tibetský klášter vlastně Indii, takže právě proto. Vy jste vyrůstal v tibetském klášteře? Ano. A vy jste byl takzvaně rozpoznaný, že jo? To mě hrozně zaujalo. Protože já vím, že když se hledá Dalaj Lama, tak chodí ty vybraný mniši, že jo? A vybírají z nějakých dětí, dávají jim takový testovací nebo takový kvízy trošku. No ale takhle přišli k vám teda. Takhle ano. Takhle. A vy jste byl doma teda naštěstí? Já jsem nebyl doma. Vy jste nebyl doma? Já jsem nebyl doma, já jsem byl v Indii vlastně ve vlastně ve škole. Kdy jsem byl úplně malý, tak jsem byl ještě jsme utekli jsme z Tibetu, tak jsme vlastně byli v Indii, kde Dalaj Lama má jako školu, založil školu pro tibetské děti, kde jsou uprchlíci vlastně jako, já jsem byl uprchlík tenkrát. Uprchlíky z Tibetu. Přesně tak. A tak pro nás máme tam školu. No a tak tam pro vás přišli. Tam právě vlastně... No a proč jste teda se tomu nešel věnovat? Ještě jednu, pardon. Proč jste se tomu nešel věnovat? Nebo proč jste to nešel studovat? Vlastně jsem byl 14 let tam. 14 let? Ano, klášter, takže pak...
pak potom to stačilo. To vám stačilo. Tak nebylo to úplně to, co byste chtěl? Dá se to říct, ano. Já si myslím, že co jsem jako vlastně jako klášteru, co jsme naučili, tak spoustu informace, ale dá se to říct, že člověk tam nedostane, jako když člověk nemá zkušenost, takže nemůže aplikovat ty praxe, co učí vlastně. Jo, že to, co se tam naučí, pak v životě nemůže aplikovat, tak jste... Takže já jsem vlastně tam, klášterní život je takový celkově klidný, je to miromilovný životní styl tam, takže tam je klid furt. V klášteře. Tam je to docela klid. Já vím, ale tam je klid pořád, jak říkáte. Ale musíte hodně učit, takže musíte studování hodně. Studovat. Tím, že jsem byl reinkarnovaný, takže jsem měl zvláštní jako vychovatele, a ty no, mě starali, a takže furt jsem musel učit. No ale pro ně musel být čo, když jste jim pak odešel? Samozřejmě určitě. Já si myslím, že všichni takhle, jsou zklamaný. Takhle, nehledají vás ještě? Oni vědí, že jsem Čechák. Takže... Jo, tak to je pro nás dobrý, ne? Jo, pro mě taky. Pro vás taky. No a jak jste poznal, vaši paní nebo jinou paní původně v Indii? Všimněte, jak decentně vám to nabízím, tu otázku. Já jsem ta Hance jako vlastně neřekl, jako že jsem o ní budu mluvit, nebo takhle, takže nevím, jestli je to vadí. Ne, tak to nemusíte říkat jméno, ale... Ale, mě... my jsme, to nevadí. Ale Hanka jste říkal teda. Ano, ale... ano, Hanka, ano. Ne, ale já myslel to, jak jste ji poznal, u jaký příležitosti, nebo... Autobusové nádrž. Na autobusovém nádrž? Jsme potkali tam. Potkali. No potkali. Tak jako... Seznámili jsme tam, ano. Potkali, tak jako já jsem se potkal s tolika lidma na nádražích a nic z toho nebylo, ale zůstali jste tam stát najednou, nebo... No, mě ujel autobus. Vám ujel autobus. Ona dorazila o někoď později. Aha. A potkali jsme na nádraží, ona potřeboval získat nějaké informace. A jak jste spolu mluvili? Anglicky. Anglicky. Ano, ne česky. No. No tak v Indii čeština málo, ale takže jste se spolu dali dohovor a tak jste se poznali. A za jak dlouho jste pak přijel do Čech? No a vlastně rok a půl, nebo... Za rok a půl? Nebo ne. To nemusí být přesný. Nebo půl roku asi, tak nějak. Půl roku. Tak nějak asi. A to jste přijel do toho Přerova? Do Přerova, ano. Vy jste rovnou teda... A odkud z Indie? Severní. Severní Indie. Kousek Dharamsaly, tam, aha, kde je Dalajlama, a tam je kousek. A do Přerova to je ostrý přechod, ne? Dharamsaly Přerov. Remsala a vůbec ani není linka jako, asi. Jako letěl jsem Dili Praha a pak... Dili Praha, pak do Přerova další dva dny, tak. Ale... za pár hodin z Dili v Praze a pak dva, tři dny do Přerova. Ale na jaký to bylo, když jste přijel do Přerova? Vy jste teda šel k ní domů? Ano. Pane, a ona bydlela už sama? U rodiče. U rodiče, no to jsem si říkal. Teď vy jste zazvonil. Vlastně kdo je tady reinkarnovaný, vyvolený? Přesně tak. Teď táta řekl, kdo to je, ten jde z hospody. Táta vlastně pro nás přijel na letiště, takže už jsme seznámili. Jste se seznámili? Ano. Přijali vás dobře? Ano, moc hezky. Jo, hezky. Ano. No a tak, a co jste dělal první dny v Přerově? Teď jste slyšel češtinu, jaký to bylo poprvé slyšet češtinu? Co jste si myslel? Takový zvláštní jazyk, přesně. Ne, ale co jste si myslel? Říkal jste si, jako, co jste si říkal? To byl takový tvrdý jazyk, jsem tvrdý, si myslel. Tvrdý, jo? Zdal se vám tvrdý, jako? Jak tvrdý? Takový, jako... Buk, duk, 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 duk. A teď máte teda tohleto... Tibet kafe, nebo... Kafe Tibet, ano, Tibet. To je pop-up. To je pojízdný. Ano, ano. A kde to máte? Vlastně sídlo nemám, vlastně no, takhle tak cestu. Čas, nejčastěji jste kde? Různě pohybuju, vlastně když kouknete na Facebook, tak, nebo Instagram, tak mě najdete tam, kde pohybuju. Ne, no tam, tak tam, ale mě řekněte, vlastně. Kde jezdíte. No, tak já přece třeba na Stalino, třeba
teďka ve Stalinu právě. U Stalina? Ano, tam hodně letně, ano. Jo. Tak tam budu. Takhle, kdy tam budete? A dneska jsem třeba na Stromovce právě. Jo, jezdíte takhle po Praze 7, to se mi líbí. No. To je naše oblíbená Praha, že jo? Tak třeba občas. Vy nevíte, no Vojta je odtamtud, a já ano, taky. No, já taky. No. Jo. Ona je trošku z Indie, tak je jako. Ale, takže tam jezdíte, takhle po parcích, anebo kde je větší prostor? To se dá v různé akci. A co si u vás můžu koupit? Tibetský momo, to je. Pojďme, tibetský momo. Momo, to je knedlík plněný masem, nebo knedlík, zeleninovým, nebo s veganský. Dělám veganský, já nevím. Víte veganský? Jím. Jo. Takže já ne. A co ro? Ro, jo, tak proč jo. Ne? Jo, jo. Ale jednu známou, ta to milovala, no. A už nežije. Zemřela, no. Ale byla spokojená, úplně, jako. Takže to děláte podle vašich tradičních receptů. Ano, to si může, kolik stojí ten jeden, ten? 99. 90, tak to je pěkný. Šest kusů tam máme. Šest kusů? Kousky, no a tak, a dobře, ale to můžete dělat od teďka do zimy. V zimě to nejde? V zimě máme polévku zase, takže vývar. To máte polévku? Horský, himalajský. Himalajský. Přesně tak. No jo, to je pravda. No tak, a vaše partnerka, vy máte to ale jinou partnerku. Vlastně to, my nejsme spolu s Hankou, a takže teďka oni jsou Přerové, já jsem v Praze, takže takhle. Jo, jo, a v Praze. Jste spokojený bydlení? Hmm. Jo. Moc. Kde bydlíte? Myslím čtvrť. Praha 4. Praha 4. Jo. No a tak máte tady něco, co vám chybí z Tibetu, z Indie? Nic mě ne. Nic, já jsem si to myslel. Sonam Tsering!